Ahoj, zase u dalšího videa. Dneska se koukujeme na další SCP dokumenty. A dneska je to zase další dokumenty. Jako prvý je dokument security. A tohle je SCP 087. Jdeme další. Ten jste už viděli. Tenhle ne. A tohle je item SCP 682. Opět skater. A tohle je ten pixel estate tohle SCP. Takže jo, jdeme další. Tak tenhle je asi, tohle je taky, myslím, že tohle je SCP 914. Je to save. Je to ok, nějaká CA 109 Bčko. Ok. Main Spirit. Mainspring. Jdeme další. Tady je moc rozpoznat. Máme tady konečně Sanheda SCP 6789. Objekt Kraus Getter. SCP 6789. A jak víte, tak Oxenheadovi třetí level. Vypadalo, že i úsáci kdysi po SCP asi dělali. To je, že vždy ruština, že jo, ta azbuka, že ta azbusce, ale měli by tady taky stehnout tohleto, takže a jdeme na další. Astma. To je painting. Astma je z řeckého, aha, a je to painting. Malba. Aha, takže astma je vlastně z Grecka. Kdo to viděl, je to nějaká knihy určitě. OK. SCP 000. A to je zrozumělé, že všichni, co mají SCP 000, jsou ability. Nikdo neví asi, že má nějakou abilitku, kterou asi neví. Ale Sediment, jak známý, má SCP 000, obětky a Scatter. A ještě to čtyřka, že je pozor, nebezpečný. Nebezpečný. Jo, čtyřka je bezpečný. Jo, čtyřka je bezpečný. To říkám. Méně nebezpečný. Dvojka je nepřítel. Jednička. Trochu safe. A nula safe. Takže jo, jdeme dál. To jsme měli, to jsme měli. Jo, měli. Co to tady je? 002. Toto jsme taky měli. Tohle už jsme měli. 04. Hele.
SCP něco... Měl si, ne? No tam... Že SCP něco, ok, SCP něco... SCP... Jo... Classified... Oh ne, takže tohle je... Nebezpečný. Nebezpečný. Ok, jdeme dál. SCP-049, to můj oblíbený. Doktor... Ah, to je sektor. No, podle, no. To je ten... ten doktor, že jo? To je jako... Morovej doktor. Aha. Jaha, takže dvojka to je ten level. Už já mluvím. Že u toho SCP jde jako dvojka, tak to je ten level, takže vždycky to zjistit ten nahoře, kde to jestli to sedí. Ok, jdeme dál. To je dědek, kdyby aspoň to je špikon. Nejchovaný. Už mě se tohle? No, neměli. SCP 890, myslím, že jo. Jo, to jsme to asi měli. Tohle je SCP. Je to nějaký speciální 50x20 metr. Vytáce. Takže 50 musí být. To jo. Umí to někdo tak jako vyčíst někdo. No tu jako umí, sej tohle. Takhle bych měl to jako... Jo, víte, že to je SCP 2400. 46. A CO, CZ, CA, že jo? No, to no. A je to i cool, wait, ok. Nedá. Nemám to i... Kůvník šupací, mám fakt drakat, ne. Ok, já si to nedokázal, sorry. Další. Datum. Škrtují. Level, nevím proč je škrtují, když tady vidíme, že to je level 4. Item. K. Scatter. Víte, kdo si jde i zaježá tím tyhle. Ok, jdem dál. Slušně, ale tohle se... Hej, já už moc udělám, tohle se... Tohle se... Měli, ne, ne, měli. Já dejte, že tady fotka není. No. SCP 100 000? SCP 100 000? Nebo ne. Tolka, že znáte, to je CP, že jo. SCP 183. To si každý pán to zehlí, že jo. Měli si to zavřít oči, nějak se pohne, že jo. Ok, jdem dál. Což je tady hodně zajímá, ale to jsem se jako... Jo, tak je to SCP 513 a je pak úplně stejně jako SCP 00. Tam ten jak zvon, že jo. To je pak, že to je úplně stejný, ale je to jiný, ale je to jo. 3.0.1. Pořád to je level 1. A já si řekl, dáme tomu level 2. Takže nepřátelský, myslím si, že dřív, když ho psali, že to je
Zatím je jako je jako jedna, že to je safe. Protože to nepřátelské, to mě beru dvojku. Jo, a ten klíč, no. Klíč je už tě taky, no. Kdo ví, co za klíč, tak je to modrý klíč, který šel otevřít, že jo. To je Pixel, to je CP 860. Tohle je sovětská GP5, to je GS mask. Je to prostě, no, gázy benzín, že jo, benzínová maska. Ale gázem já úplně něco jiného. Asi gas station, jsou to asi benzín. Ale plynová maska. Je to SCP 1000, 1000, 499? Je to safe. A to je to více. Takže to je na nebezpečný. Tuchu je bezpečný, pak je nebezpečný. Okay. Jo, a tohle. Nevím, co to kujuřiště. I zatím, ale já se asi nevím, když to bukuje tohleto. To je asi, bude asi nějaký, pokud jako přečtete, dáte do komentářů, budu za to velice rád. Pak jde na další. Když se pozastavte a koukněte se na to. Tak, a pak je tohle. A je to Orientation Leafed Fombi KSD Personal. To je personál, ale je to personál. Takže to D9341. A je to Secure Contain Protect. Protectiva. Rake, to každý zná, je to SCP-00X. Tam se u toho se dá, že každý SCPčko má 0,0,0 a pak to dál a dál a dál. Takže mi jdou 0,0,1, 0,0,2, 0,0,3, 0,0,4, jo, takhle postupně, jo, aby nějaké jako SCP zjistili třema nulama. A u tady toho si řekli, ale tak to je riskovou, u každého je vždycky nula, aby se takhle nějak jako u tady toho SCP nějak jako, aby to bylo jiný. No tak to jasně, tady to je. SCP-00, což je Going to be Public. Víte, že bylo publikováno jako sedmen. It is still unclear what goal is SCP-00X wants to achieve. Chce být archivováno. Takže toto SCP je to archivní, tím pádem to i existuje. Takže máme, ještě máme tomu nějaký, nevidíme, ale nevidíme prostě video, audio, footage, což je tohle, tohle je like, že jo. On mi píše, že to je nějaký humanoid stvoření, jo, že je jako větší, že má hnědou pleť a že má sící oči, že je hodně velký, že má velkou inteligenci, což jako taky výpad stolně, jakože jo, no, že by má vážně velkou. Ke, kolem jako píšu, že jako preferuje zabíjení, jako toto,
typically while sleeping. To, co víte z Creepasy, který ten B-Lake, tak má Pfeil Killing. No. A jestli to můžu dát nebo ne. Vyvedu ten Task Forces. Tak vy se musím dívat tomu, jak SCP jde dopředu, protože jak ty víte, tak ten je. Equate vám danger, už to není. 0, 1, 2, 3. Equate to je level 2. Je to item 173. A je ten starý, tak si řekl, tak udělám ještě novější, že jo. Bum, udělám novější a je to na Foundation Overseer Council. SCP. Takže oni mají dvě verze tohle. Ne? Pokud nejde, tak tím se zabývá o, že někde Arabi Aši to na poušti, že spal z nebesí, jo. Co je takový zvláštní, že to je SCP, že to je SCP 2002, 2002, takže já si myslím, že to je to SCP. Tak tady ještě píšou, soudní Arabi, je naše SCP 2002, Case Seat. Takže, vypadá, že to má i SCP daný. Tohle není moc citelný, ale to asi najdete na útočení u Pixela, protože má asi u 0 až do do tisíce, myslím, že to je SCPčka. A toto SCP 173 je to samý, ale jiný. A ještě žlutý potenci a nejtomu sčítelný. Ale tohle je taky z SCP. Je to Foundation SCP Foundation, Foundation, tak nějak. Ale myslím, že vše, ale pak už dá třetí strana. A třetí stránka. Takže jo, ujím soutěžu já, zatím tím čus. Tomorrow is so